jako takhle duo Verona začínali. Je to takový disco, takže jako sice je pravda, že tady nemáme tu disco kouli nebo tak, ale tak zkuste se vžít trošku do té atmosféry a vrátíme se o nějakých 12 let nazpět, když tahle naše věc vznikla. Ta písnička se jmenuje Náhodou. Jo? Jo? Tušíte? Takže kdo si ji pamatuje, tak si pojďte se mnou zaspívat a uděláme to tak jako zborově. Uděláme si takový podvečerní Náhodou se zborem. Jdeme na to. Takže si vyrábí. Pěkně tak, jak to bylo před těma 12 rokama. Si vzpomínáte, jo? Jo? Tak jo. Zpívám se tam pořád Náhodou. Takže kdybyste nevěděli, tak s tím slovíčkem si dostačíte. Já ti hrozně přeju, víš co? Já ti přeju,
aby ti tenhle nebojácnost vydržela celý život, protože potom až ti bude třeba 15 nebo 16, tak už by si ti sem asi moc nechtěla. No tak uvidíme, já myslím, že třeba se tady zase potkáme, co? Jo, uvidíme se tady ještě. A dáme si druhý písničku. Dáme si další písničku, tak určitě si dáme další. Tak jo, tak už zase můžeš ke kamarádům.